Posloucháte Český rozhlas České Budějovice s Hanou Šoberovou. Lidé dneska možná více než jindy hledají recepty, jak ulevit potížím na těle a duši. Zvláště když se dozvědí, že nemoci často zrcadlí náš psychický stav. Na to, že hluboko v sobě nosíme nepříjemné zážitky, třeba už z batolecího věku, nás upozorní právě nějaká zvláště neodbytná potíž. Kromě nemocí to mohou být taky opakující se nevydařené partnerské vztahy nebo neúspěchy při pracovních pohovorech. Jednou z metod, jak najít příčiny, je takzvané hlubinné prožívání. Petra Matoušková natáčela v Českých Budějovicích s průvodkyní sezení Kateřinou Uhříčkovou a ženami, které je zkusily. Jmenuji se Míša, je mi 34. Já jsem sem šla asi pravděpodobně proto, abych si uspořádala věci sama v sobě. Já jsem si samozřejmě myslela, že spoustu věcí v mém životě je v pořádku, že spoustu věcí dělám správně. A musím říct, že to hlubinné prožívání jako takové mi neukázalo vyloženě nějaký jako zásadní problém. Ale díky Katce jsem zjistila, že si hodně stavím bariéry, takže mně se vlastně nic neděje, protože já si nepřipouštím, že se mi něco děje. Prvních pár dní po sezení byla strašně nabitá energií a většina lidí okolo mě byla nadšená z té proměny, že jsem schopná jako popsat, co jsem prožila, a pak se to začalo trošku jako lámat, že jsem si uvědomovala, že komunikuju asi špatně s lidma, že i když se jim snažím říct, že jako jsem spokojená, je tam pár takových malých much třeba, který potřebuju srovnat. Takže já se jmenuji Renata, je mi 47 let a na hlubinné prožívání jsem šla spíše ze zvědavosti a taky, abych si ještě prokoumala zpětně svůj prenatální vývoj. Bylo tam pro mě zajímavé setkání se v lůně matky, kde vlastně jsem hodně dlouho se ztotožňovala s pocitama maminky, kde ona sama se musela vyrovnávat s tím, že neplánovaně otěhotněla. A vlastně jsem si sama rozdefinovala takový pocity nepřijetí se nebo odmítnutí. Určitě jsem zaregistrovala teda, že už si věci neberu tak osobně, nechci se ztotožňovat třeba s názorem druhých, že vlastně ty názory vlastně mi jsou i jednou, ať si každý říká, co chce, a že důležité je, co cítím já sama, poslouchat se a vnímat. Tak já jsem Zuzana, je mi 26 let, mám pořád svůj problém s prací, už jsem vlastně několik let na úřadu práce, sedím doma. Já kamkoliv přijdu do práce, třeba na pohovor, vždycky jakoby tam ze sebe udělám blbce. Po té terapii mně přišlo, že mi vlastně chyběla puberta, že jsem prostě měla starší sestru, ona byla dost divoká a já jsem si říkala, že nikdy nechci být taková. Katka mi řekla, že vlastně bych mohla tu pubertu jakoby doplnit. Ženy, které tu mluvily o Katce, její inženýrka Kateřina Uhříčková z Českých Budějovic, která sezením s názvem Hlubinné prožívání provádí. Tou první částí je uvolnění. Většinou lidi přijdou z práce nebo přijdou z nějakého prostředí, kde většinou jsou v nějakém vnitřním napětí nebo presu. A druhou polovinou sezení je rozuměno to, že se snažím člověka vést do sebe. To znamená do jeho nitra, proto aby si mohl uvědomit sám sebe jako člověka, který má více rozměrů než jenom fyzické tělo, své myšlenky a emoce, ale aby věděl, že má i v sobě něco hlubšího, něco víc. Během toho sezení se pohybujeme na úrovni podvědomé mysli. Možná se posluchač ptá sám sebe, proč bychom se měli zaobírat podvědomou myslí nebo proč jít hloubš než do toho běžného způsobu uvažování. Je to proto, že máme v našem podvědomí uložené všechno, ať už to, co nazýváme pozitivním nebo negativním. A častokrát si můžete sami všimnout, že chcete dělat něco jinak, ale ono to nejde. Řeknete si sami za sebe, tak a teď už nebudu přenášet třeba vzteky z práce na rodinu, když přijdu domů, ale když přijdete domů, tak i když máte tohle krásné přesvědčení, tak to vlastně nefunguje. Nejde to a zase zareagujete třeba na nějakou maličkost podrážděně. A je to proto, že náš mozek má úžasnou vlastnost.
Ta vlastnost spočívá v tom, že když se nám stane něco velmi nepříjemného, bolestivého, co by mohlo ohrozit náš organismus, včetně nervového systému, tak mozek udělá to, že tu situaci v člověku zabalí. Můžeme říkat i Pandořina skřínka a vlastně ji zasune do podvědomí jako do šuplíčku a tam ji nechá vlastně v té celé nespracované a z velké části neprožité formě. A dokud tam tyhle Pandořiny skřínky máme, nejsme schopní se chovat jinak. Nejsme schopní něco změnit pořádně, protože prostě se pořád dotýkáme té primární bolesti, která tam je uložená. Potíž je v tom, že většina z nás se té bolesti nedokáže dostat. Je to proto, že často primární zranění se uskuteční už v prenatálním věku, v období porodu, v batolicím věku. Proto jsou dobrý tyhle různé metody, ať už je to hlubinné prožívání nebo jakákoliv, který vlastně nás dovedou do tady těch situací a nechají nás to znova prožít a vlastně tu bolest a celé to téma, které tam v té podvědomé mysli, v té Pandořině skřínce je, vyzvednout na povrch a nechat to vlastně odčistit a rozplynout.